Právě jsem se vrátila z Itálie, kde svítilo sluníčko naprosto celý týden a musím říct, že po zkušenostech z minulých let jsem sebe i děti opravdu poctivě mazala, protože vím, že sluníčko pálí i na těch zasněžených svazích. Jak na krásu. No a samozřejmě, že opaluje i to jarní sluníčko u nás na Vysočině. Dneska teda zatím nevykouklo, ale Velikonoce prý opět budou jarní. Tak si pojďme říct, jestli je opravdu důležité používat krémy s ochrannými faktory a třeba jaký krém vlastně zvolit. Kdo se v tom má taky vyznat, že jo, když je toho tolik. Já si myslím, že určitě odbornice. Já jsem se zeptala kosmetičky Lucie. Ano, je to velmi důležité, protože slunění dnes považujeme za nejvýznamnější vnější faktor podporující stárnutí pokožky. Vzrůstající výskyt rakoviny kůže dokazuje i to, že správná ochrana před slunečním zářením má význam i z hlediska zdraví. Pokud se na pokožce nevyskytují hyperpigmentace neboli pigmentové skvrny, tak na denní potřebu nám stačí běžný denní krém dle typu pleti, který většinou obsahuje ochranný faktor 8 až 10. Pokud se chystáme na letní dovolenou k moři, tak zde již se řídíme délkou pobytu na slunci. Vybraná kosmetická studia využívají diagnostické přístroje, které klientovi umí stanovit, jaký ochranný faktor v danou chvíli do konkrétní destinace potřebuje. Důležitou věcí u ochranných faktorů je jejich dělení na chemické a fyzikální. Moderní kosmetické firmy vyrábí přípravky s fyzikálním faktorem a i já svým klientkám doporučuji fyzikální ochranné faktory, které jsou pro pokožku zdravější, protože se od nich sluneční paprsky odráží, nevstřebávají se a jsou voděodolné. Doporučila bych například krém Zinky Sun 50 a řadu Sunblock od společnosti Sinclair. No tak děkujeme, namazali jsme se a zítra se zase zbavíme vrásek a budeme opět mladé a náctileté. Jak na toto se dozvíte zítra po 11. hodině na Hit Radio Vysočina. Pořad vznikl ve spolupráci s kosmetickým studiem Lucie Urbánkové v Třebíči a Moravských Budějovicích. Dotyk medicíny v kosmetické péči. www.lucieurbánková.com